Jednak je to zákon o rozpočtovém určení daní pro kraje. Schválení tohoto zákona určitě uvítají kraje. A je třeba říci, že to předložení novely je výsledkem jednání Asociace krajů společně s panem premiérem Bohuslavem Sobotkou a ministrem financí. Fakticky se tady jedná o nápravu korekčních opatření rozpočtového určení daní, které provedla Nečasova vláda v roce 2011, kdy byl snížen ten podíl pro kraje, co se týká daně z přidané hodnoty, na 7,86%. Tímto zákonem bude tedy znovu to upraveno na původní hodnotu 8,92%. Myslím si, že ten přínos pro kraje je výrazný, je to 3,5 miliardy korun. A společně s tím, co kraje mají obdržet od státu na komunikace druhé a třetí třídy, je to jistě vítaná pomoc státu do rozpočtu těchto krajů. A myslím si, že kraje jsou velice dobře spravovány i zásluhou sociálně demokratických hejtmanů. Věřím tedy, že se shodneme i s opozicí na tomto zákonu a opozice jej podpoří. Dalším takovým zákonem je, a chci říci, že je to i priorita této vládní koalice, je ústavní zákon o rozpočtové odpovědnosti, jinak řečeno finanční ústava, a s tím samozřejmě související dva další zákony, zákon o pravidlech provádění a zákon změnový. Chci říci, že cílem sociální demokracie a politikou sociální demokracie jsou dlouhodobě udržitelné rozpočty, dlouhodobě udržitelné finance tohoto státu. A současná koaliční vláda pod vedením sociální demokracie se také přihlásila jasně k rozpočtové odpovědnosti a je to vyjádřeno i v programovém prohlášení vlády, které vychází z koaliční smlouvy. Naši prioritou tedy jsou zdravé a udržitelné finance a také bych zde zdůraznil to, že tato vláda je první vládou, která od 90. let snižuje zadlužení České republiky. Finanční ústava se svojí dluhovou brzdou je tedy opatřením, které ukládá povinnost udržovat dlouhodobě stabilní veřejné rozpočty, a tedy i veřejné služby, které mají zajišťovat především kvalitní zdravotnictví, školství, důchodový a sociální systém.